Dobrý den všem. Dnes bych vám chtěl představit produkt Ultraslim. Je to snídaně, to znamená, že opravdu tahleta snídaně vám stačí na celé dopoledne. Příprava je velice jednoduchá. Jednu odměrku téhleté snídaně zalejete teplou vodou, samozřejmě hustotu upravíte dle své chuti a snídaní sníte. Je velice chutná, velice rychlá, jednoduchá, výživná, obsahuje koenzym Q10, extrakt mořský řas, vlákninu a samozřejmě další vitamíny a minerály, které určitě během dopoledne potřebujete. Tomu, komu to nestačí, tak inhibitory trávicích enzymů udělají to, že z další stravy vám zamezí vstřebávání cukru, tuku a škrobu a tím pádem zaměstnáte své tuky v podkoží a jste o pár skoků blíže vaší vysněné postavě. Takže vyzkoušejte a přeji dobrou chuť.